Vem to. Je tam 110 kilo. No skvělý. Sleduj. Ty mě jistí. Jo. Můžem? Tak jo. Tak jdem. Dobrý, zvedej. Zvedej hoku. No tak to zvedneš i láku. Jsou dobrý. Moc dobrý, dobře. Nezaber. Zaber, no vidíš. A ještě. To je ono. A zaber. Zaber ruchu. Jo, jsi dobrý. Moc dobrý. Jsi pačák. Jo. Skvělý. No vidíš, že to šlo. To jsem. To šlo. No teda jste fakt dobrý. Jo, jsem zvyklý máknout. Jdu se do svýho pokoje vybrečet.